Ahoj, zde je Vidlák, vítám vás na internetu a na YouTube a často se mě ptáte, jak pokračuje Vidlákův raketový program, který vlastně moc často se neptáte, vlastně by se dalo říct, že se ještě na to nikdo nezeptal, ale já si myslím, že bych vám to měl říct, protože někoho to může zajímat. Upozornění. Některé prvky raketového tréninku mohou být nebezpečné, například se můžete praštit do hlavy a proto tento trénink není vhodný pro děti. Takže právě teď jsem na svém raketovém trenažéru a ukážu vám, jak pokračuje Vidlákův raketový program. Takže tento program už jste část viděli, já jsem se při tom tréninku zase zadejchal, to je hrozný. A ještě vás moc neslyším, protože mám tady to na hlavě. Jo, takže už jste viděli video o vodní raketě. Pak jste viděli video o raketě plněné, poháněné dřevěným uhlím. Tady smrdí nějaký spáleniny nebo co. Viděli jste video o raketě poháněné dřevěným uhlím. Jo! Ale to je jenom část, to je jenom technická část Vidlákova raketového programu. Protože Vidlákův raketový program má ještě druhou část, to je část psychická, kdy vlastně trénuju pobyt ve stísněných prostorech, potom trénuju pobyt za nedostatku kyslíku a trénuju takovýhle různý psychický věci. A třetí část je trénink fyzický. A při fyzickém tréninku jde o to připravit tělo na různé nepředvídané okolnosti, které mohou ve vesmíru nastat. A to je například stav bez tíže, přetížení, anebo zrychlení a zpomalení. A právě teď jsem na trenažéru, kde se trénuje stav bez tíže, zrychlení a zpomalení. Takže já jdu trénovat a vy se můžete dívat. Tak, vypadá to skvěle a toto je můj kapesní akcelerometr a kapesní akcelerometr ukazuje, že při tomto tréninku jsem dosáhl zrychlení 2G, tak to je myslím výborná hodnota a já teda pokračuju v tréninku. Mějte se krásně, užívejte si života a ahoj!